Tak a tam, co jsou fotografové a kameramani, tak tam přesně tudy půjde průvod, takže udělejte prostor pro průvod. Mají kapačky sebou. Do lázeňského domu. Manželka chytila Ebu. Bakšiš. Průvod se nám opět vrátil, tleskejte, jásejte, průvod dřevěné obuvi je právě tady. Přijíždí starostka města paní Martina Pospíšilová, doprovázená šumavským volarákem, Českým svazem žen a všemi ostatními, ať už jsou z Volar, z Prachatic, či z nedalekého i vzdáleného okolí. Vítejte všichni a děkujeme za to, že jste byli s námi, že jste si vzali dřevěnou obuv a že jste prošli. Poprosím, ještě projděte dále po celém náměstí, se rozmístěte tak, abyste se všichni vešli. Tak ještě stále lidé přicházejí, účastníci, kteří mají dřeváky na nohách, přicházejí sem k nám, aby společně s námi. To je opravdu, je hodně lidí, velké množství. Paní starostka říká, že si myslela, že je lidí málo, a ne. Lidí je opravdu hodně, tak je už to sice víme, ale ještě neprozradíme, až tady budou všichni, až bude mezi námi taktéž pan Marek, kterého ještě jednou vítám na pódiu. Pan Marek je zde zástupcem agentury, pelřimovské agentury. Dobrý den.
všechno podle pravidel? Zeptám se vás, tak jako se kdysi, když se losovala sportka, tak se vždycky ptali státního notáře, pana Talíře, zdali všechna čísla byla vložena do osudí a zdali všechno proběhlo podle pravidel? Talíř byl nejlepší vždycky, když byl plnej. Všechno proběhlo v pořádku, ty dřeváky, to je nádhera prostě. Jo, někteří máte, řeknu, soudobí, ale někteří máte ty krásný, malovaný, někteří máte úplně obyčejný a ty jsou možná nejlepší, jak je z nich cítit ta patina těch led a tak dále. Je vás tady tolik, že kdyby to bylo před 13 lety, byl by to rekord. Dneska je vás tady 191, to je o pár desítek míň než je rekord, ale je to úžasný, protože vy jste ti držitelé té tradice, která k volarům patří a nikde jinde ve světě nic takového k vidění není. A k tomu vám blahopřeju. A urodilo se. Semínko bude jich víc. Tak, dosadíme semínko, bude jich víc a myslím si, že tak jako jsme si před 8, možná vlastně více lety spolu říkali, že to už nikdy nepůjde překonat. A pak před těma 4 rokama se to překonalo, tak teď si to řekneme znova. To už nejde překonat, že ne? Těch 263. 263 je velké číslo. Ale řekněme si na rovinu, je nutné to číslo překonat? A nebo je krásné to, že se tady potkáváme? Děkuji vám moc. Začneme tedy nejmladším účastníkem. Protože paní Jitka Frejková drží v ruce odměnu pro nejmladšího účastníka. Nejmladším účastníkem se stává obyvatel města Volar, který se narodil 19. května, pochopitelně letošního roku 2014, a jmenuje se Tomáš Štefan. Nahlédl jsem dnes do informací, co se dnešního dne v historii stalo nového, a před 120 lety přesně na stejný den Tomáš Baťa založil velkou firmu na výrobu bot, možná velká konkurence k těm dřevákům. Tak pak dopad jak Baťa s dřevákama, že jo? Tak doufejme, že tady malej dopadne lepší. A abychom to vyvážili, tak naopak vyhodnotíme nejstaršího účastníka průvodu a nejstarší účastnicí je paní Hollingerová. Doufám, že čtu dobře. A mě to v tuto chvíli nedá a já se stoupím s dovolením takto dolů z pódia, se skočím. Vy určitě pamatujete dřeváky, kdy se v nich chodívalo? No, jako mladý, jako děti a do školy taky ve Volarech jsem s nima chodila. Takže ráno obout dřeváky a vydat se do školy? No, i do školy jsme chodili s dřevákama. Syně ne teda, ale v letě jo. Skvěle, vidíte, potvrdili jsme to, o čem jsme s panem Markem celou dobu dopoledne povídali na pódiu. Děkujem, přejem hodně štěstí a zdraví. Zatím ceny šly do Volar, ale teď cena poputuje hodně daleko, poputuje až za moře, protože nejvzdálenější účastnicí je účastnice, která doputovala nebo přijela sem až z Londýna, a je to Zuzka Praženková. Přijela k nám z Londýna. Děkuji. Takže tady máte něco na památku, tady máte malé a budu ráda, když budu ráda navštěvovat. Určitě, děkuji. Taky děkuji. No a ještě jedno ocenění, to pro nejoriginálnějšího účastníka, já teď nemohu říkat účastníka, ale účastníky, protože oni přicházejí jako rodina lázeňských hostů, kteří na dnešní den přijeli i se svým sluhou, který přiváží jejich zavazadla, a to jsou manželé Kozákovi. Oni zrovna jí daleko, oni jsou také volarští a přijeli i se svým sluhou do toho krásného lázeňského města do Volar. Děkujeme, ale pane Mareši, vy jste při zeměpisu nedával pozor. Jedeme přeci z Afriky, z Egypta, a ten je dál než Londýn. My jsme ti nejvzdálenější. Manželka v Africe chytila ebolu a jede si vyléčit sem do zdejšího lázeňského domu, tak doufá, že uspěje. Tady se mě vytrhnou. Jinak toto ten náš sluha
ale hotelový sluha, který čekává u každého vlaku. My jsme přijeli tím prvním pařížským raním, takže hotelový sluha odleze zavazadla a potom prý bude vozit hosty. No tak vidíte, jak já mám zkreslené informace, nejenom, že jsem prošvihl ráno příjezd pařížského rychlíku, nevšiml jsem si ani nového hotelového sluhu, který pravděpodobně musí v tuto chvíli být hotelovým sluhou v hotelu Bobík, v městském hotelu, ale možná slouží i zde krásný oděv, krásný kostým a opravdu originální oblek a skvělé vybavení. Je třeba zaznamenat, vyfotografovat a ohodnotit. Dámy a pánové, já myslím, že velký potlesk si zasloužíte vy všichni, kteří jste dnešního dne vážili cestu sem do Volár. Ať už jste to měli přes kopečky, ať už jste to měli blízko či daleko, je skvělé, že jste mezi nás přijeli a že jste podpořili tu krásnou tradici a přišli k dřevěné obuvi sem. Český svaz ženy Stěchoda přidá ještě závěrečnou písničku, se kterou se s námi pro tuto chvíli rozloučí. A my se budeme dnes ještě užívat posledního dne 21. ročníku Volarských slavností dřeva. Děkujem všem, kteří jste vzali dřeváky a přišli a věřím, že přijdete opět za rok. Je zase to na nové, takže věřím, že se hodně urodí i na další rok. Poprosím o jednu písničku, se kterou se s námi Český svaz žen rozloučí a tím zakončíme tento pokus o překonání rekordu účastníků dřevěné obuvy.